Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak přidat AI hlas do vašeho videa. Takže jako první věc v našem telefonu musíme mít staženou aplikaci CapCut, v které budeme video editovat. Takže pokud tuto aplikaci máte staženou a nainstalovanou, aplikaci na našem telefonu spustíme a následně si v aplikaci otevřeme video, ke kterému bychom hlas chtěli přidat. Poté, co máme naše video v aplikaci CapCut otevřené a můžeme ho editovat, v dolním menu vybereme položku text. Zobrazí se nám nové podmenu a zde klikneme na možnost přidat text. Nyní zadáme text, který bychom nahlas chtěli převíst a text následně potvrdíme fajfkou. Text byl přidán do našeho videa, tento text si můžeme ještě napozicovat a upravit. Pokud máme text napozicovaný a upravený v časové ose videa, klikneme na položku s naším textem, tato položka se nám označí a zde v dolním menu vybereme položku Převod textu na řeč. Nyní jsou nám zobrazeny hlasy, které si můžeme vybrat, takže jeden z těchto hlasů si vybereme a poté, co máme hlas vybraný, potvrdíme jej fajfkou. Po malé chvilce se spustí generování textu a poté, co je tento proces hotový, byl hlas do našeho videa přidán. Takže takto jednoduše můžete přenést vámi vybraný text do hlasové podoby. Nyní už stačí video jenom vyrendrovat a zveřejnit. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.